O čem je pořád Vysoká škola života? Je to soutěž, která se snaží vhlídnout do toho, jací vlastně my jsme jako Češi. Proto jsme hledali dlouho, než jsme dokázali najít dva naše experty, který používají selský rozum, ať už je to cokoliv, ty dvě slova. A klademe jim záludné otázky, typu jaký je hlavní město Spojených států, nebo kolik je členů v kapele, pokud se řekne, že to je sextet. Tihle dva experti se na to snaží odpovědět, se čím síly stačí a oni jim často nestačí. A pak tady máme tři soutěžící, který se pokouší dopředu odhadnout, vytipovat si, jak naši experti odpoví. Luděk jim věří, Petr ne. A Sabina jim taky důvěřuje, i když je opět opatrná. Tak se pojďme podívat, jestli jde na Slunskou dneska ho vidíme. A na závěr naši experti položí otázku našim soutěžícím. Jak? Jak jsme sami předpočnili? Jo, ta je dobrá. Ale přesně, nevím, jestli to jako to, no. Ta je dobrá, na tý se shodneme. To je asi tak to, jak to probíhá.